Jarní karneval v Národním domě bývá vždycky oblíbenou akcí pro děti i jejich rodiče. I když v sobotu, kdy se karneval konal, byly stále ještě jarní prázdniny a venku krásné počasí, které lákalo k procházce v přírodě, přesto přišel do Národního domu slušný počet návštěvníků, a to i těch maskovaných. Během tradiční diskotéky však probíhaly také všelijaké soutěže a navíc bylo možné potěšit sebe nebo vylepšit svoji masku nafukovacím balónkem nejrostodivnějších tvarů, které na místě vyráběl zkušený balónkář. Bylo také možné se na místě věnovat vlastnoruční výrobě rachtátka z roličky od toaletního papíru a barevných lepicích pásek. Když se potom dovnitř nasypala čočka nebo rýže, rachtátko rachtalo jako o život a na konci karnevalu si pak všichni zarachtali společně do rytmu. Vemte sebou mamku nebo taťku, tady si je můžete na pódium vyzvednout klidně. Nikam nechoďte, stůjte a motejte, ono to přijde s váma. Vaníme, vaníme, tygr motá, šešpárek motá, kočička, zoro, pirá, sněhulka, teruška, amáka, všichni je motají jako o život. Červenci se z toho až hodně hromy. A tady na něj čekají odměny. Princezna, nechutíme si provodně nohonem. Už se připraví hastrma, tatrání, indiánka, myška, smeruška. Kdo ještě nemotá a chce to zkusit, tak se samozřejmě připraví. Ty už jsi se blížila? Ne, já tu. Nebojte se, střídáme se. Na koho ten nevíte, vidíte zápěky. Natáhněte to ráno takovou fotku. Nebojte se, jestli na vás teďka nevyšlo, bude to za chvíličku. Tak. Karkulka na strne, černý, prostě všichni. Výborný, zaber, zaber. Ty jo, už to bude, hele, ještě kousek. Paráda, honem pro vodměnu.
Zlatko. Udíkej si provodněnou, tam dostaneš nějaký nový splávek. A Černice se vytáhla rybu a bílá paní taky. Tak jak to jde, rybolov? Já tam nevidím, ale předpokládám, že se daří. Nebo nedaří, ale švindluj! Netahej tu rybu za oko. Chytej na háček, tyhle zóny. Pirát se nám nějak trápí a pozor, ten si počíhal na velkou rybu. Výborný, ještě vzorný světel. A už nám došlo i na majitele rybníku, tím je Hastrman. Černice s oranžovou hlavou. Opravdu, že?